slobodný vaděnci, vaděnci, my někdy chceme za děvčenci. Ale vy, ženáči, vy musíte doma při tých svojich rendách sedávat. Tak jsme tu, vystupovat. No poďme, poďme, otváraj, otváraj. Nestíháme, nestíháme, meškáme, meškáme. Kde to jsme? Vystupovať všetci. A ty rýchlo pred oltár, už je čas. Počkej, ale my to nemáme tady. My to máme na chalupě. Jak na chalupě? Ale mamička nevěstí nás zavolala sem? Jak mamička? Ne, pošťačka. Pošťačka? Brachu! Jaký zmetený. Co tu robíte? Zdenovi jsme přišli na nesprávnou svatbu. Jak nesprávnou svatbu? Blázně se, co vyvádíš, když se ženíš. To vím taky. Snažím se dostat včas před oltář. Nezdržujme se, lebo to naozaj nestihneme. Ale do jednoho auta se přece nevlezem. Potřebuji ti někam zvěst? Jo, to byste byl moc hodný, my potřebujeme do Vrbověc. Tak nasadač. Tak jedem. Čup. Kde jste tak dlho? Čaká se na nevěstu a nie na muzikantov. My jsme vám přinesli ženicha. A kde si je? No, tam vám uteká. Pre pana Jana, zastavte ho! Počkejte, paní, to je náš ženich. Chvála pánu Bohu.